leg day číslo 2 s Martinem, opět trenér z R5-ky. A jedeme dřepy na rozjezd, máme tam teď, první série byla taková jako normál a teď máme 80 kg, jedeme na 12-15 opakování. Jde, no pojď. Martina, cítíš? Jo? Dal si jenom kafe, ty vás jsem zase nakopal začít. No, 20x60 na pohodičku dneska. A samozřejmě to nekončí. A jedeme tak ještě dál. Nevýhoda tady toho chytka. Schody, ale kde jde nahoře, jo. Zakončili jsme 5 sérií dřepů, jedeme 5 sérií předkopů v kombinaci k supersetu s lítkama. Uvidíme, jak to půjde. Pojď. Takhle po nohách, ty vole. Kombinace předkopů a lítek dohromady. To je ano, pojď. Třetí série předkopů. Série na předkopy a lítka, Martina, jak se cítíš? Pojď, Marťas. Tréninky podle Toma Place ze 70. let. Nohy, vole, jak kůň, ale nemáš ten rusťák, vole, a steroidy. Jeden z nejzákladnějších cviků na vývoj, na rozvoj tricepsů. Pojď. Pojď. Téno, pojď. Dobrý trenál. Pojď, Vojty bicep zepředu. Na finále jsme to napumpovali. Víš jak.